Tady je Rajneesh, já vás srdečně vítám u náhodné věžby, což je vykládání karet na téma, které nám sami karty vlastně určují. A mě chodilo vzít karty Zeptej se svých průvodců od Sony Choket a pak svůj tarot pana Rohlíčka, který my pak doložíme na tu danou záležitost. Takže nejdříve se podíváme na téma, které nám vlastně karty dávají. Takže to zeptáme se karet na to, co je pro nás všechny tady společné, co teď nejvíc řešíme a co potřebujeme nahlédnout. Tak. Máme tady kartu intuice vnitřního dítěte. A karta nám vlastně říká, že dveře k našemu vnitřnímu dítěti se otevírají. A to dítě tím prochází a přináší dar té intuice. Chodí mi, že to vnitřní dítě může přinést věci, se kterými si tak nějak nevíme rady. Že nám to nepřijde nějak moc závratně praktický. Jo, že vlastně tam je takovej jakoby moralistický úhel pohledu na to vnitřní dítě. Jako skrz to, že se tady budu tímhle s tím zabývat a budu tím ztrácet čas, tak mi to něco přinese. Něco v duchu, že to, co nám otevírá to vnitřní dítě, nemusí mít takový ten účelný, že to nemusí být nějaký účelný vhled. Že nám to nemusí přijít jako důležité, efektivní, zapadající do naší reality. Takže mi tady chodí vytáhnout kartu na to, co stojí tomu dítěti v cestě, co mu tam vlastně jako cpeme do cesty, aby nepřišlo. Aby tam pěkně zůstal zavřený za těma dveřma. Takže co to je, co tomu dítěti pořád strkáme do cesty? No jasně. A máme tady pětku mincí a ta karta vlastně říká, že tomu dítěti strkáme do cesty informace typu. No tak jako já se musím postarat o ty peníze, jako kdo za mě jinej bude vydělávat. Jako když si tady budu dělat to, co mi říkáš, tak jako kde myslíš, že vezmu peníze na složenky? Jo, tak že my to dítě chceme učinit odpovědným za naši finanční situaci a tím ho vlastně vykázat do patřičných mezí. Přičemž to dítě nepřichází říct nepracuj nebo přestaň být odpovědný, ale my mu to tam šoupeme jako hned z kraje, aby se jako sklidnilo, aby se sedlo do kouta a nechalo mě laskavě dodělat to, co dělám. Jo, je to tam ta energie. Tak co dá tomu vnitřnímu dítěti šoupeme do cesty? Ty si myslíš, budu parafrázovat, ty si myslíš, že když se nebudu snažit, že něčeho jako dosáhnu, jo? Ty si myslíš, že když tady budu asi s něčím jako hrát, že mi to přinese nějaký výsledek, jo? Zase, to dítě činíme odpovědným za výsledek naší činnosti, ale to dítě po nás nechce, abychom tu činnost třeba přestali dělat, ale začali ji dělat třeba v jiné energii. Ne v energii, kde musím dosáhnout nějakého výsledku, nějakého ocenění, nějakého výdělku. To tam všechno samozřejmě může být, jo, že musím se jako snažit, musím vydělávat, ale to vnitřní dítě se k nám chce dostat proto, aby
se změnila naše vnitřní motivace. Abychom se nehnali za nějakým přeludem. Ať už jsou to finance, moc, kariéra, cokoliv vás napadne. To dítě chce vlastně přinést do toho života radost. Takže ještě třetí věc. Třetí věc, které tomu vnitřnímu dítěti házíme do cesty a činíme ho odpovědným za to. Ty si myslíš, že mám málo starostí, jo? Ještě si budu tady přidělávat starost tím, že už to samo dítě vidíme jako starost, která to všechno jenom zkomplikuje. Už tak je to složitý dost. No máme to dobře vymyšlený, co? Abychom to dítě nepřipustili do toho svého života. Aby nám tam přineslo radost. Ale otázka teda je, co se stane, když to dovolíme? Když dovolíme tomu vnitřnímu dítěti, aby vstoupilo, co se stane? Namísto toho, co mu tam podsouváme, že se stane. Co se stane? Víceméně nic. Bude moct vstoupit to vnitřní dítě. A ono se to vnitřní dítě s poklidem dívá, jak vyděláváte peníze. Jo, že má založený ruce v kapse a prostě se jenom spokojeně dívá. Takže je vidět, že aby vám začala fungovat intuice, tak musíte přestat dělat tyhle ty věci, které vám zabraňují, aby to vnitřní dítě přišlo. Když to vnitřní dítě přijde, tak ono se tam postaví a bude se vlastně v tichosti dívat, jak vy vyděláváte peníze, ale bude tam vlastně šířit do toho vašeho energetického pole velmi jemnou energii. A teď si to skutečně představte. Zavřete si oči a představte si, že někde za vámi stojí to dítě. Vaše vnitřní dítě, které se na vás tiše usmívá, má ručičky v kapse a vy pracujete. Jo, je to taková energie jemnosti. Možná to potřebujete pro ty nadcházející Vánoce. Jo, v čase adventu možná potřebujete jenom cítit tu jemnou dětskou energii uvnitř sebe. Takové tiché oči toho dítěte, které vás sledují, vás to zjemňuje. Když k vám přijde šéfová a něco na vás huhlá, tak vy se na ní tiše podíváte, možná se na ní usmějete. Možná, že budete vytrvale pracovat dál, ale budete tam mít tu jemnost, pocit vnitřního uspokojení a pak vám přijde myšlenka, že třeba právě dneska budete chtít jít o 5 minut domů dřív. A díky tomu třeba na zastávce potkáte nějakou milou paní, která vám dá informaci, že zrovna se otevřela pracovní pozice ve firmě XYZ a vy si řeknete, to je zajímavý, třeba bych se mohla pocházet o tu pozici příští rok. Takže tímhle způsobem, jo, ta jemnost vám nezničí vaše plány, ona je protchne vlastně takovou tichou meditací, navede vás pomalinku na tu správnou kolej a ty informace k vám budou moci přistoupit. Nebudete se muset za těmi informacemi honit. Takže zkuste otevřít ty dveře tomu vnitřnímu dítěti a nechte se okouzlit těmi zázraky. Nezapomeňte, že to vnitřní dítě tam i může být právě v této jemné energii, která vám nezabraňuje v tom pokračovat ve vaší cestě dál. No a já se budu těšit příště.